Aby jsme nebyli jenom legrace, Vaňo, se o vás tady hodně psalo v souvislosti s tou tragédií, která se stala v souvislosti s tsunami, kdy vy jste vlastně přežila jenom zázrakem a byla jste asi 8 hodin nebo kolik na stromě, že jo? No, to jsem posilovala. Ne, ale dokonce váš partner tam zahynul tehdy, ale vy jste 8 hodin se držela na stromě? Ano, 8 hodin. Nebylo to úplně, že jsem jako tam nějak jako visela, ale vlastně ta hladina vody byla ve výšce těch listí od palm. A vlastně 8 hodin jsem se musela držet, protože tam se hodně se toho dělo, tam různé stromy byly svalené a všechno, co valila ta voda. Valila se voda, ten proud to všechno přibíral a kdybych se nedržela, tak by mi to vzalo pak se zjistilo, že jste měla zlomeniny, že jo? No, ono totiž většinou lidí ví jenom o těch 8 hodinách, ale tam se dělo hodně věcí předtím, že vlastně tam bylo několikrát, když jsem myslela, že už to, že to nezvládnu. A jedna z těch situací byla, že vlastně ta síla toho proudu přinesla různé dveře, které, nebo dřevo, zbytky, no, které vlastně mi tlačily na tu pánev a zlomily mi tu pánev 4x. A poté, to byl jeden bod, kdy jsem myslela, tak dobře, teďkom už se mně bude nic. A po druhé jsem vlastně byla pod vodou a chtěla jsem jít nahoru, ale nešlo, to bylo tam vlastně zase to smetí, které tam se navalilo. A v jednu už jsem začala pít tu černou vodu a říkám, dobře, když mám už jít, tak asi půjdu a říkám, co se má stát, co se stane. Ale tenhle ten moment byl jeden z mojich nejkrásnějších momentů v životě, protože tam to bylo prostě, to byl neuvěřitelný klid, pohoda a tak peace. A v té době, co jsem řekla, dobře, co se má stát, co se stane, jsem se najednou dostala nad hladinu a viděla jsem modré nebe. A pak bylo až vlastně že jsem se držela toho stromu. Ale někdy v životě my vlastně jdeme proti proudu, místo aby jsme šli s tím proudem a hodně jdeme proti stěně. Já jsem se kvůli té zkušenosti jsem se toho hodně naučila a jedna z těch věcí je jít s tím proudem, místo aby jsme šli proti proudu. Ono, jak jsem sledovali, tak vás to ovlivnilo hodně, že jo? Tak koho asi by ne, ale vy jste pak i založila nadaci, nebo už jste ji měla předtím? Ne, to jsem založila až poté. Založila jste potom nadaci, že jo? Která je... A ta nadace se jmenuje Happy Hearts Fund, což znamená nadace šťastných srdcí a překladu. A založila jsem to poté, co... Jedna věc je, že já jsem dělala hodně charitativních věcí už předtím. Není to, že jsem začala charitu jenom kvůli tsunami. A můj životní cíl je pomoc lidem a speciálně dětem. A tsunami mi dala jenom více možností, abych mohla pomoct více a rychleji. Takže já nemůžu, když nějaká možnost pomoct jde kolem mě, já to nemůžu jenom tak nechat bejt, musím jich ňapnout a vlastně využít co nejlépe pro ostatní. A to se stalo tím, že jsem, když jsem se vlastně vyléčila, hned jsem jela do Thajska, abych se se sestrou a s kamarádkama a moji dva kamarádi sedí v hledišti tam, byli tam se mnou a vlastně jsme se šli podívat a zjistit, co můžeme dělat, co je nejnutnější. A zjistili jsme, že tam byla že je potřeba pomoct dětem. Oni nejenom, že ztratili rodiče někdy 11 vlastně příbuzných a dívali se ne na vás, ale přes vás, bez jakékoliv hope. Teď víte, hope? Naděje. Naděje. Bez naděje. Já vím všechno, ale poslouchejte, tohle to samozřejmě tsunami se asi nedá ani převyprávět. Pokud má člověk to štěstí, jako by, že ho přežije, tak je to asi zkušenost, která ne to. Ale vy prý dokážete zorganizovat večírek, kde se vybral třeba 900 tisíc dolarů v New Yorku? No, to bylo vlastně, co se stalo. A to jste organizovala vy? Ano. No, tak to můžeme probrat, na co by se všechno dalo jako vybírat. No,
co se stalo. V červenci jsem 2005 jsem založila charitu a pak vlastně říkám, je jeden rok výročí tsunami a udělám, když neudělám tuhle tu večeri, ten celý večířek, tak zřejmě už to nebude další taková možnost udělat další. Ano. A měla jsem jenom 6 týdnů to zorganizovat. Normálně potřebujete 6 měsíců až rok zorganizovat večírek pro 500 lidí a vybrat penízky. A všichni říkali, ty to nedokážeš, to nedělej to. A říkám, udělám to pro ty děti, protože to potřebuju. A byl skoro 900 tisíc jsme vybrali a byly tam osobnosti jako Bruce Willis, Moby, jsme dali honor to Sandra Bullock, Diane Sawyer a teď vlastně dělám druhý ten večírek v říjnu, 10. října bude druhý, děláme to pro 10. přijďte se podívat do New Yorku. No to se budou vybírat ty peníze, ne? Budou se kolik vybírat peníze. Jindy, ale... Šenky, co je? Je mi horko. Dobře, ale takhle před lidma. Pardon? Ale, jo? No, pardon, to je tady náš Šenky. On nemá ještě úplně ty civilizační návyky pořád. A já teďka ještě ukážu, že máte takový klip. Tak bychom se na něj mrkli tady. To je vlastně váš klip, že jo? Zpívá Robbie Williams, jo? Jo, to já teda nespívám, to máte pravdu. A počkejte, já jsem to zvědavý, protože jsem to neviděl. Jo, to je dobrý tohle, ale. Kde jste to točili? Tady v Praze. Tady v Praze? Ano. Aha. To je taky trošku z ty pohyby z té chůze, co jste mi ukazovala, jo? Tady máte jiný vlasy, to je jako paruka nebo obarvení? A to je moje sestra. Tohle je sestra? No. To se tam prolínáte. Někdy bych teda sestru potřebovala. Trošku mi to připomíná mě. Mě ve větru teda. Teď ne, já to mám ostříhaný, ale normálně, mám jako háro. Tak v podstatě takový dokument z mý procházky. Není to úžasný. To je jako když já jdu na špaci. To je zpomalený špací. To u vás někde, jste v tom bytě? No. Jenom 6 poschodí. Tak. Jo, a tady ještě to končí takovou jako něžností. A víte, odkud je ten klip? Víte, proč ten klip tam je? Nevím. Ten klip je ze speciálního projektu, který jsem dělala tady v Čechách a v New Yorku, ale je to, je to kalendář českých supermodelek. Aha. A tento kalendář vyjde teď v říjnu a je to kalendář na 2008. A je to speciální, protože jsou to české supermodelky. To budou které... takový ty velký fotografie. Obrovské fotografie krásných českých žen. Ano. A nejenom krásných českých žen, ale žen s krásným srdcem. Protože všechny ty, naše české modelky buď mají vlastní charitu, jako Tereska Maxová, nebo Helenka Houdová, anebo pomáhají jako Linda Vojtová a ostatní. Je tam i Paulína Pořízková, která byla ta první česká a je stále nádherná, má dvě děti a je úplně úžasná. A ten kalendář se jmenuje Czech Supermodels. Bude to teda k dostání v říjnu a pokud si to chce někdo objednat, tak to může objednat už teďkom na www.supermodelcalendar.net. No to, když to si každý snadno zapamatuje, jak se to řekne. Petra Němcová! To já řeknu pak. Prosím, děkuji. Petra jenom říká, že výtěžek z toho kalendáře jde na charitu. Nejdůležitější jsem zapomněla. Zapomněla říct důležitý. Pardon.